Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a díváme se teď na slovesa, která se používají s dativem nebo na fráze s dativem. A konkrétně to teď bude být, komu, kolik let. To znamená, že otázka je, kolik je například ti, nebo vám, nebo prostě osoba v dativu. A to slovo let můžete říct, ale nemusíte. Podíváme se na všechny časy a 3 hlavní varianty, které můžou být. Takže je například mu, to je od slova on, 1 rok. Nebo je mu 1 měsíc. Můžete taky říct je mu rok nebo je mu měsíc. V tom případě nepotřebujeme to slovo 1. Je taky možné říct je mu 1, ale je lepší říct je mu rok. Tak minulý čas by byl mu 1 rok a budoucí čas bude mu rok, bude mu 1 měsíc. Další varianta je, když to číslo je 2, 3 nebo 4. Potom neřekneme je, ale řekneme jsou. Takže teď mluvíme o nějakém muži, tak proto budu používat variantu mu. Takže jsou mu 2 nebo 3 nebo 4. Už určitě víte, že tahle 3 čísla jsou často jiná než 5, 10 a další. No a tady zase může být buď roky, anebo jestli chcete mluvit o miminku nebo o malém zvířeti, tak by ta forma byla měsíce. Takže jsou mu 2 roky, nebo jsou mu 3 měsíce. A minulý čas je byly s y, byly mu 4 roky a budoucí čas budou. Jo, takže je to plurál jako oni. Budou mu 2 roky, budou mu 4 měsíce. Tak a nakonec, když je to číslo 5 a nebo větší, tak zase máme je, mu, a teď může být například 5 nebo 10, nebo může být, teď já napíšu ta čísla, se kterými vím, že studenti, hlavně rusky mluvící, mají trochu problém, tak například 21 nebo 32 nebo 43 a například 54. Jestli si náhodou potřebujete zopakovat čísla, tak jsme to už v našem kurzu dělali. Můžu vám dát odkaz na video, kde si to můžete procvičit a zopakovat.
Takže všechny tyhle varianty a mnoho dalších, prostě 5 nebo vyšší číslo, bude let. Normálně používáme slovo let. Je možné použít taky variantu roku, ale ta není tak frekventovaná. Standardně říkáme u těchto čísel tu formu let. No a pozor, protože v minulém čase potom není byl, ale bylo jako ono. Bylo mu 5 a tohle je genitiv plurálu. Koho čeho, 5 koho čeho. Takže bylo mu 5 let a budoucí čas, ten je stejný, ale zase je to střední rod, což není vidět. Takže bude mu 10 let. Nebo bylo mu 21 let, bude mu 32 let, je mu 54 let. To znamená, jestli číslo 1, 2, 3 nebo 4 je část většího čísla, tak neplatí tahle pravidla. Tak normálně používáme tuhletu variantu. Normálně, standardně. Můžete někdy slyšet něco jiného, ale tohleto se používá nejvíc. Tak myslím, že tohle stačí. Jestli máte k tomu nějaké otázky, prosím, ptejte se. A jestli se vám to video líbilo, tak dejte like, sdílejte a můžete mě taky podpořit tím, že se stanete mými patrony na Patreonu, anebo členy mého kanálu tady na YouTube, anebo mi dáte super thanks. Hezký den, nashledanou.